Krásný dobrý den, zdravím všichni diváky z Skutečného života, vítám vás u dalšího pokračování s mými hosty. A mým dnešním hostem je Robert a svým jménem spirituálním se vám představí sám, protože to prostě nedám. Ahoj, ahoj, pozdravujem a to jméno vlastně je Srinity Abrahama Garbananda. No, to fakt nedám. Já jsem několikrát třeba dělal upoutávku jako v nějakých předchozích rozhovorech, že spolu budeme zase natáčet. A skončili jsme u toho drdatýho týpka. To si pořád. Já jsem pak neviděl, jestli Robert anebo Radek, co mi taky vypařilo, takže jsem si vždycky do toho tak jako zamotal, ale věřím, že nám to diváci odpustí. My se dneska budeme bavit o spirituální manipulaci, protože kdo viděl třeba tvoje předchozí video, tak ví, že máš spoustu zkušeností ze zahraničí, zejména z Indie, kde jsi byl v nějakých takových těch chrámech a byl si pod nějakýma těma takzvanýma anebo skutečnýma guruama. A vlastně asi by se dalo říct, že jsi byl někdy nebo po nějakou tu dobu tý tvý cesty vlastně součástí něco, jako by se dalo říct sekty, je to tak? Je to tak, hej. A mě by samozřejmě zajímalo, na co tě vlastně jako načapali. Co si myslíš, že je vlastně jako středobodem, nebo proč to vlastně jako funguje, že některý lidi jako podlehnou tady těm, dejme tomu, bavme se o těch okrajových nebo o těch takzvaně těch sektách, kde to není teda úplně OK. Co myslíš, že je jich jako hlavní zbraně, čím můžou ty lidi zlákat? No, já si myslím, že vlastně veľa lidí je možno takých, jako keby stratených v živote, alebo hľadajú niečo viac, nejakú cestu, možno nejaké poznanie, nejaké vedomosti, nejakú možnosť sa rozvíjať. A tých možností je dnes strašne veľa. A veľa z tých možností je v podstate dobrý biznis, ako do toho nachytať ľudí. A mne konkrétne akože to v tej dobe poskytlo niečo také, že mňa akože všeobecne zaujímal hinduizmus a také to je akože nejaké princípy a to, ako to funguje a na základe toho, že som čítal alebo bolo je veľa dostupných kníh aj v Čechách, na Slovensku od rôznych takých ako keby guruov, aj či už nejaký Osho alebo ten je možno taký najznamejší. No viem, že vlastne od neho som ako keby čítal veľa kníh a on vo mne vytvoril taký nejaký takú ideu toho, že ten guru je akože nejaký dobrá postava, ktorá toho žiaka vedie a bol, akože väčšinou to tam vykresľoval tak idealisticky, hej, že fakt, že každý ten guru je dobrý a snaží sa o to, aby tí žiaci v jeho prítomnosti nejak rástli. A to bol pre mňa celkom inšpiratívny pohľad, že som akože cítil, že určite toto by som chcel zažiť, veď ako sa chcem rozvíjať, chcem sa učiť a viac menej a konkrétne ten guru, ku ktorému som sa dostal, tak on mal ešte takú možno nejakú pridanú hodnotu toho, že častokrát vlastne sa opisuje, že títo guruovia majú rôzne nejaké schopnosti, hej, že vedia, neviem, liečiť alebo kadejaké akože veci, ja neviem, zhmotňovať, hýbať a také levitácia a kadejaké vlastne takéto schopnosti sa opisujú vlastne v tom hinduistickom svete ako pod pojmom buď Siddhis alebo Shaktis. No a to bolo vlastne tiež takým ako keby lákadlom pre mňa, že ten guru prehlasoval, že on takéto schopnosti vie ľuďom dať a že on ich má
a že on ich vlastne aj demonstruje ako keby pred ľuďmi. Čiže to bolo pre mňa také, že niekde možno vo vnútri som tak vždy dúfal alebo tušil, že dačo také určite musí byť možné, ale nikdy som to nevidel ako keby naživo. A toto bolo dosť takým veľkým lákadlom ako keby pre mňa, že toto vidieť. A myslím si, že to bolo akože aj ten marketing možno toho gurua bol dosť do veľkej miery postavený práve na tom, že sa prehlasoval za takého avatára, ktorý vlastne vie tie schopnosti ako keby ľuďom dať. A v tej dobe, akože keď som nejak, to bolo v 2016 roku, tak som nevedel o žiadnom inom guruovi, ktorý by akože bol ešte nažive alebo by pôsobil takto verejne a niečo také by poskytoval. Čiže toto bolo pre mňa dosť takým ako keby lákadlom v tej dobe, že som vlastne niečo také chcel vidieť a jednak som to chcel aj akoby dosiahnuť alebo to vlastne vedieť tiež. Že vždy to bolo pre mňa také čarovné, že teraz akože no, na koho priložíš ruky a on už je zdravý a neviem čo, hej, že to bolo také také asi hlavné lákadlo pre mňa, hej, osobne v tej dobe. Je tam napadlo několik věcí. První, já nechci říct termín naivita, protože ten je takový jako handlivý, ale přijde mi to v podstatě jako taková jako dobrosrdečnost nebo spíš nevinnost vlastně jako toho člověka, který důvěřuje, že ten svět je prostě takový hezký, že se do něj vlastně uvrhne v podstatě ten člověk. A druhá věc mě tam napadla asi touha pomoci, že jo? Možná vlastně jako, ať už pomáhat druhým, anebo možná skrze to, že nabíde člověk nějaký jako, dejme tomu, magický schopnosti, že dokáže líp ovládat svůj vlastní život a tím ho třeba jako změnit. Vnímáš tam nějaký společný prvky v tomhle, že by to nějak podobně bylo třeba u tebe? Ještě mi tam šlo zvláštní, že vlastně knihy, které dejme tomu můžem, nebo někdo považuje, a já docela taky vlastně za dejme tomu kvalitní literaturu, co se týká osobního rozvoje, tak ti vlastně sami zavedli vlastně za někým, kdo to asi úplně nežil, že jo? Je to tak? No, tak, hej, těž s tím souhlasím, aj čo se týká tej takej možno moci, tak tam tiež tam akože vnímam taký aspekt, že som v tej dobe mal taký pocit, že možno nie som akoby dostatočne dobrý a že tým, že niečo také dosiahnem alebo budem vedieť, tak získam ako keby nejaké uznanie alebo nejakú vlastne takú podporu alebo taký v podstate ako keby tam vnímam, že za tým bolo také skryté, že tak, jak som, dajme tomu, že videl toho gurua, tak ako keby aj moje ego tu žilo byť tiež v takej pozícii, že vlastne mať to také uznanie, mať tie, ja neviem, nejaké schopnosti a takéto veci a tým akože teraz ohurovať a taký dosť tam bol vlastne taký akýby vzorec, že viem, že potom akýby som túžil, že som to chcel tiež akýby niečo také dosiahnuť, no. Že by to přijel vlastně jako i základ, on to zní jako blbě, ale vlastně, že člověk musí mít v podstatě nějaký problém, jako jinak se do žádný sekty vlastně nebo nějakému guruovi falešnímu vlastně jako nenalítne, protože on potřebuje ti v podstatě jakýmkoliv způsobem nabídnout řešení toho problému, to tě vlastně jako naláká, že ty chceš a je to jedno stejný nízký sebevědomí, že ti dá pocit důležitosti v podstatě nebo cokoliv z těch schopností. Ale na druhou stranu tam je taková ta touha té duše, že jo? Jak to vlastně člověk jako rozpozná? Protože někdo, kdo se chce prostě jako rozvíjet, někam posouvat, tak v dnešní společnosti bychom to teda mohli brát za ten problém, co přiláká toho gurua. Ale ono to je podle mě tak nějak přirozený, jako že člověk se sem přece nemůže narodit jako úplně dokonalej, silný, vyrovnaný, že ten v úzovkách problém nějaký plus minus má člověk vlastně jako každý. Takže bezpečí vlastně není vůbec nikdo v podstatě před nějakým guruem, který to má dobře jako nalinkovaný nebo v tom fakt umí chodit. No, tak v tom vlastně to tak aj dá se povedať, že fungovalo, že s väčšinou akože ten guru, tak ako si aj povedal, on poskytoval vlastne riešenia problémov, že väčšinou, keď tam aj prichádzali ľudia na tie také rôzne programy vzdelávacie a kadejaké vlastne meditačné, jogové, očistné, tak väčšinou im bolo sľubované to, že vyriešia svoje buď zdravotné problémy, alebo problémy vlastne spojené s psychikou, s rodom a zároveň vlastne, že porastú akože duchovne. A ono to bolo tak, ako keby prepletené vlastne jedno s druhým,
že to bolo vlastne tak ťažké vedieť, akoby oddeliť, alebo nejak rozdeliť správne, že ono na jednej strane to tam bolo také, že to poskytovalo akože krásnu víziu toho, ako by sa dalo fungovať, akože nejakú krásnu víziu dokonalej spoločnosti, kde ľudia akože na sebe neustále pracujú, rozvíjajú svoje nejaké duchovné schopnosti, práce s energiou, práce na tele, zdravý životný štýl, žitie v komunite, proste také zdieľanie rodinné, hej, akože na jednej strane to bolo, to malo taký potom, že no to tam bolo nastavené tak, že keď už tam človek prišiel, tak veľmi rýchlo tam dosiahol taký pocit, že tam patrí, že vlastne všetci sú tu spolu, všetci máme vlastne ako keby nejakú spoločnú cestu, že ono to tam bolo tak idealisticky pekne akože zabalené. A tak akože by som povedal, že určité obdobie to tak aj ako keby sa darilo udržiavať, že to tak fungovalo. Ale potom vlastne tam samozrejme začali kadejaké akože veci odpadávať, čili ak vlastne sa kriviť a už keď vlastne v tom je veľa ľudí a každý má nejaký svoj zámer, nejaké svoje chyby, tie sa premietnú do toho celého spoločenstva a už vlastne nie je možné akoby plne dosahovať tú takú nejakú dokonalosť, ale myslím si, že veľa ľudí vlastne tam aj udržiaval ten taký pocit, že mali zmysel života, mali vlastne nejakú životnú cestu a to si myslím, že vlastne v tých takých ako keby sektách alebo veľa, veľa guruov je to také, že skoro každý guru ako keby okolo seba vytvára takú, oni to nazývajú, že sangha, hej, že to je ako keby tá rodina. A to je také, že keď tam príde človek, ktorý nemá nejaké také, že pevné zázemie, nejaké svoje pevné miesto, alebo nemá také plné vedomie seba, tak veľmi rýchlo vlastne, alebo je veľmi ľahké sa do toho odovzdať a tú zodpovednosť za život a za všetko vlastne dať na toho gurua. Hej, lebo proste to je aj to, čo väčšinou tí guruovia, akože ich úlohou viesť tých ľudí, hej. Čiže oni akože im poskytnú ubytovanie, strávu, denný režim, duchovnú cestu, hej, že to je tak komplexne pokryté, že je to akože, je to na jednej strane aj taká ako keby veľká pásca, ale na druhej strane akože, ale v podstate nestretol som sa s guruom, ktorý by ako takto masovo viedol ľudí, aby tam nenastávali takéto ako keby problémy. Ja akože myslím si, že sú, dajme tomu, že takí tí práví guruovia, alebo tí takí, ktorí fakt, že možno má nejakých dvoch, troch žiakov a nedochádza tam k tomu takému, k tým všetkým problémom, ktoré obnáša už to fungovanie v tej skupine, že. A mě k tomu napadlo, že ty si přece jenom už za sebou měl nějakou literaturu a takhle. A jako neťuklo tě, že to, co většina gurů takových těch správných, dejme tomu vlastně jakoby přednáší nebo o čem hovořej, tak je to, že vlastně správný guru by se neměl prohlašovat za toho guru a že by měl být právě v té pokoře a takhle. A tady u toho týpka, co ty popisuješ, tak jim přijde, že to tam měl hodně založený na tom marketingu, že vám pomůže s čokoliv, že on je sám avatarem a takhle. To samo o sobě by pro mě byly ty varovné signály, že to asi nebude ono. On to takhle dělal, nebo ty jsi to nevnímal v tu dobu třeba, nebo to nedělal tehdy a pak se změnil a začal to dělat? No ono to bylo tak, že on v podstatě jako keby nevyhlasoval priamo, zo začátku nevyhlasoval to tak priamo, až neskôr to začal vyhlasovať o sebe, tu takú nejakú zvrchovanosť. A ja práve, že keď som tam prišiel prvýkrát, tak ja som mal dosť veľa ako keby pochybností, a dosť veľa vecí mi tam nerezonovalo, že som bol akože v takom dosť akéby ostražitom mode, ale tá zmena vlastne prišla v takom bode, kedy, lebo ono to nebolo, aspoň z môjho pohľadu to nebolo tak, že by on to len o sebe vyhlasoval a nič také vlastne nedokázal. Hej, a ja vlastne do toho bodu, kým on, no v podstate, dajme tomu, že keď som tam prišiel nejaký čas, som tam bol takto, že som tam pobýval s tými ľuďmi, hej, robil som tam dredy a kadečo. A teraz vlastne prišiel taký deň, kedy, a v tom bode som mal akože pochybnosti. A prvé také nalomenie možno mojich pochybností bolo, keď som prvýkrát ako keby pri ňom zažil Darshan.
A vtedy vlastne sa tam dačo tak vo mne ako keby pohlo, že som začal rozmýšľať nad tým, že ale predsa len možno akože bude v pohode a to všetko je akože v pohode, keď toto akože mi dokázalo dovzdať, ale vždy tam bola pochybnosť. A v podstate tá taká posledná pochybnosť zo mňa odišla zhruba asi po 2 mesiacoch, keď som tam bol, tak boli sme vlastne vtedy na takom festivale, aj vlastne Kumbh Mela sa to volá. To bolo vlastne v takom Ujjain meste v tom 2016 roku. No a keď sme boli na tom festivale, tak bola možnosť ako keby toho gurua požiadať vlastne o hocičo, hej, keď tak akože človek za ním osobne prišiel na také stretnutie. No a akurát v tom čase vlastne môj otec mal také zdravotné problémy, dá sa povedať, že s chrbticou a už to bolo také problematické, či vlastne bude chodiť a v tom čase bol akože v stave, kedy bol ležiaci a mal problém akože vôbec vstáť a ísť. No a mňa tak napadlo, že no, že tak skúsim sa toho gurua opýtať, že či by ho nemohol vyliečiť, ne? Že uvidíme, čo sa stane. No a tak som mu povedal, že či by akože mohol vyliečiť môjho otca a on bol taký, že dobre, že akože on mal na to také slovo, sa to volá, že tatástu. To znamená, že vlastne stalo sa, deje sa, aj sa stane. Ako keby to obsahovalo všetku jakoby časovosť. No a na druhý deň mi vlastne otec píše, že chodí. A že v noci akože mal taký sen, že videl také ako keby modré svetlo, cítil teplo vlastne v tej oblasti chrbtice. No a odtedy vlastne prešlo už vlastne to je 6 rokov a v podstate zdravotný stav sa mu nezhoršil alebo nezhoršuje a chodí vlastne, robí všetko vlastne, čo ho baví, ako keby ho to postavilo vlastne z tej postele. No a vtedy sa to vo mne tak ako keby zlomilo, že tým, že niečo také, akože on dokázal urobiť, tak v mojich očiach sa stal v podstate ako keby svätý. Alebo taký, že som mu začal ako keby plne dôverovať a takých činov vlastne on ako keby, alebo ja som si v tej dobe spájal, že keď niekto niečo také vie urobiť, tak musí byť jednoznačne dobrý. Hej, čo som akože zistil, že to, či niekto také schopnosti má, alebo nemá, sa neviaže akože na jeho úmysly, alebo na to, či to je dobrý človek, alebo je to zlý človek, alebo či to zneužíva, alebo využíva, alebo čo s tým robí, ale v tej dobe som to vnímal tak, že keď niekto niečo také vie, musí byť vlastne dobrý. No a tam prešla vlastne taká vo mne zmena, kedy som absolútne vlastne mu začal dôverovať. Že už som vlastne začal aj cítiť to, že áno, že už tam chcem vlastne žiť, že už som vlastne ako keby spadal viac a viac do toho takého ako keby sektárstva, že už som vlastne začal tak ako keby slepo nasledovať každé slovo, lebo som v tom videl, že to je cesta, že on ma vie doviesť proste k tomu osvieteniu alebo k tomu nejakému poznaniu. A tam bol asi taký ten bod zlomu, že nebolo to v tom, že by ma nejak nachytal nejakými slovnými vecami alebo nejakými sľubmi, ale tu bol vlastne taký ten priamy akt. Hej? A do toho aktu som vždy bol v pochybnosti. No, to je těžký, že jo? Neuvěř někomu, když ti předvede zázrak. Mě teda první, co mě napadlo, že tvýho táta uzdravila tvoje víra a ne ten guru. Ale to zase, to si může myslet každý o tom, co chceš, jo. Víš, jakože ty si věřil tomu guruovi tak intenzivně, že ty mu předáváš tu svoji moc, on ti řekl, že se stane, no tak ty si nespochybnil, že se stane a opravdu si to jako vytvořil v podstatě v té realitě ty. Ale to je zase jenom čistě můj úhel pohledu. Já jsem rád, že ty jsi tam zmínil vlastně ty pochybnosti, protože mám pocit, že spoustu lidí, kteří v uvozovkách, řekněme, naletěj, protože tohle jsou fréři, který jako fakt na to mají v podstatě týmy a jsou v tom fakt dobrý. A kolikrát si to ani neuvědomují, že oni vlastně jako manipulují těma lidma, proto jsou tak uvěřitelný, protože tomu sami třeba věří, že to nedělají vlastně. Jo. A že jsi tam zmínil ty pochybnosti, to znamená, že to, aby se lidi třeba nestyděli si připustit anebo klácet ty otázky, jestli se jim náhodou něco podobného prostě v tom životě neděje. Mám pocit, že lidi se často stydějí si připustit, že jako nalítli, tak v tom úplně zbytečně dlouho pokračují třeba dalších několik měsíců nebo vlastně jako let. Víš, než to připustí, aby nebyli za ty pitomce, co někomu naběhli, jít o tom tolik četli, jít o tom tolik slyšeli a teď se toho vlastně jako účastně, tak aby nebyli za ty hlupáky. A
já jsem rád, že ty, jak to popisuješ, tak vlastně popisuješ, že ty jsi nebyl nějaký blbec nebo nevzdělaný, nebo kdo by v tomhle nějak neuměl jako chodit, že už si o tom něco věděl, ale že opravdu to bylo tak sofistikovaný a že skutečně si měl na to i hmotný důkazy, takže vlastně tam vůbec nebylo na místě to vlastně jako zpochybňovat. A mně se líbí, že to je podle mě přesně ten bod, že až by to vlastně ten guru ti předved modrý z nebe, jako úplně všechny zázraky světa, i tak si zanechat tu pochybnost je vlastně zdravý, protože ty za prvý nevíš, jestli to takhle bude napořád, jestli se ten člověk nezmění, to vlastně jako nikdy nevíš. A zároveň souhlasím vlastně s tvojí, dalo by si říct pro někoho naivitou, já byl úplně stejně naivní, jako v nějakou dobu, jestli si myslel, že pokud člověk má tyhle schopnosti, zákonitě dostal tím, že se dostal na nějakou rovinu vědomí. A tím vlastně tam se ale dostane jenom ten, kdo na sobě pracuje, a kdo na sobě pracuje, ten se přece stává jako lepším člověkem. Takže kdo má ty schopnosti, u mě taky se rovnalo jako dobrý člověk. I když se podívám na to zpětně, říkám, tady pravděpodobně bylo a je dost mágů, dejme tomu na té temné straně, a taky mají schopnosti, že jo? Takže rozumíš mi, jo? Že jsem to měl vlastně... No, přesně tak. No. Mě to vlastně dávalo logiku v tady tom, ale on ten vesmír úplně logiku v té polaritě dobrozlo úplně nemá, jo? On funguje trošku malinko jiným způsobem. Takže jsem rád, že ty jsi tam zmínil, že ty pochybnosti tam byly, že jsi nebyl nějaký jako naivní, úplně konečně jsem u pana gurua. A jenom bych ještě zmínil, že ty ses nedostal jako jen tak někomu k nějaký malý skupince, někde k nějakým jako, ale že jsi byl celkem, já jsem slyšel, že o tom byl natočený, nebo se o tom točí i nějaký dokument, že to je poměrně jako známý případ, že to nebyl úplně frajer, který si jako jednal v rukavičkách. A nejpodstatnější, co mě zajímalo, co musel by proto, když mě si k tomuhle chceš něco říct, taky co se z něj jako nakonec jako vyklubalo, než se dostaneme k tomu procesu probouzení z té sekty. No, ono v podstatě jakože momentálně, akože není to len taký akože obyčajný chlapík, no, akože on v podstate bol veľmi vysoko postavený v rámci hinduizmu, dá sa povedať, že neviem, či je akože možné dosiahnuť nejaké vyššie postavenie, do akého sa vlastne on dostal v rámci tej cesty a celej tej hierarchie, že on akože to nebolo ani tak, no to bolo aj ťažké ako keby zaradiť k tomu, že by to bola sekta, lebo to nebolo akože niečo vyčlenené na okraji, ale to bol priamo akože ten prúd toho hinduizmu, hej, že on bol priamo akože kvázi akože pápež, hej, alebo no a ono akože momentálna situácia je taká, že z toho bodu, že bol akože celo, dajme tomu, že celo indicky uznávaný, tak momentálne je to akože Interpolom hľadaný zločinec, ktorému akože hrozia šialené tresty a sankcie, obvinenia, čeli obvineniam z vražd, zo znásilnení, z podvodov. V podstate on ako keby dlhú dobu sa skrýval v Južnej Amerike, ale neskôr ho vlastne z Južnej Ameriky vyhostili a medzi tým si vlastne kúpil ostrov niekde v Atlantickom oceáne, kde si založil svoj vlastný štát, kde si rázi akože 24-karátové mince zo zlaté so svojou tvárou. A tento rok vlastne v marci požiadal vlastne Sri Lanku o politický azyl, kedy ponúkol nejaké vyrovnanie štátneho dlhu alebo niečo vlastne v tom zmysle, kedy ale tá Sri Lanka to akože odmietla. A akože extrémny vplyv, hej, že nadobudol, ale zároveň akože sa dostal na taký pól toho, že veľa už ako keby aj tých jeho nasledovníkov, ktorí akože ho nasledovalo, tak ktorí sa tam ani dostali, alebo sa im podarilo ujsť, alebo to prežili, tak o tom rozprávajú, natáčajú o tom videá rôzne a v podstate to je aj ten akože kanál Discovery Plus, vlastne to, čo si spomínal, tak ono natáča vlastne o ňom seriál, hej, že ono je to ako keby stále taký monitorovaný prípad a je vlastne to akože otázne, jak to dopadne, či ho nakoniec chytia, alebo či akože ostane niekde izolovaný, že je to v takom dianí stále. A stále viac z tých vecí vyplavuje, tých svedectiev a takto. No. Fantastický, těším se. Já mám tyhle pořady docela rád a jejich spousta, koukám třeba na Netflixu, tam jich bylo mnoho o takovýhle opravdu jako sektách.
Mě tam napadá přesně, jakoby, kde je ta rovnováha, protože spousta alternativně smýšlejících nebo duchovních lidí, nebo jak to pojmenujeme, tak bojuje proti systému. Má za to, že ten systém je špatný, chce nás zlikvidovat, chce nás uléčit k smrti a Bůh ví, co všechno vlastně. A jak by teda měli věřit tomu, že po nich jde ten Interpol, protože pro toho gura to může být jako známka toho, že je právě tak výjimečný. Víš, že ty lidi dokáže právě uzdravit, proto je nebezpečný tomu systému a ten systém po nich v podstatě jde. Tak vlastně jako kde najít tu rovnováhu mezi tím, jako jestli, protože on to každopádně si myslím, a to dělá spousta tady těch gurů, bere vlastně jako za potvrzení své výjimečnosti. To, že po něm vlastně jako by ti lidi jdou, to je prostě jako šílený, jo. Ty chceš někomu, kdo má tyhle jako náznaky, jako trošku naznačit, hele kámo, trošku si tady jako trošku ti hrabe z toho, to vypadá s tím pocitem důležitosti. A on to, že on to bere jako útok a to, že ty na něj útočíš, tak samozřejmě bere jako potvrzení výjimečnosti, že ty seš ten temňák, který se ho snaží dostat z cesty. To je, tyjo, jako to ani nemá řešení, podle mě. No nemá, to, jak si to opísal, to je úplně presný ten model, jak to bolo vlastne vysvetľované aj v rámci toho spoločenstva. Hej, keď prišli otázky, a prečo teraz vo všetkých indických médiách hovoria o ňom, že je zlý, a prečo toto a to vysvetlenie. No pretože vlastne akože tí zlí ho chcú akože dať dole a že vlastne ten systém v ňom vidí hrozbu a pretože vlastne to dokazuje to, že on je akože ten avatar a to všetko, no. To je to, že vlastne to všetko už sa využije na podporu, akože... Ale Ježíše taky ukřižovali, že jo? Jo, to podstatě jako využijou nevědomně to, co uvnitř nás máme vlastně jako zase tý, aniž bychom to věděli, protože ten příběh Ježíše třeba tady v té Evropě zná pravděpodobně úplně každý a nikdo ho nemusí studovat. Jo, že vlastně byl nejlepší a za to byl potrestán. A tak jako podvědomě si myslím, že na tohle to vlastně jako sedá na nějaký úplně hluboký prostě program, kterýmu nikdo nevěnuje vůbec žádnou pozornost, ale nějak ho tam máme, protože jsme ho prostě jako zachytili a přesně to nám tam říká, no, jo, něco nám to jakoby připomíná. No, no, to vlastně přesně. Jako... to jinak, to je přesně ten mechanismus, kdy jsem například pocitoval to, že keď má také schopnosti, tak musí byť dobrý. Hej? A tam je vlastne to tiež zakorenené v tom, že no veď aj Ježiš mal vlastne schopnosti a bol dobrý, hej? Tak je tam taký archetyp v tom. No. To mě napadlo třeba ten příběh Ježíše vymyslel právě někdo, kdo zakládal nějakou sektu a viděl, že to bude dobře zneužívat do budoucna jako svoji obranu, že po těch nejlepších jdou. Ale to je jenom takový nápad, jo. Ale mohlo by to tak ve skutečnosti být, kdo ví, že jo. Ale asi nejdůležitější část si myslím. Za první otázka toho, že jestli si myslíš dneska, že když jsi do toho vstupoval, tak už to tam prostě bylo špatný, jenom si to neviděl. A nebo opravdu, co si tam byl, tak to šlo prostě z kopce a začalo se to zhoršovat, jestli mi rozumíš. Mm-hmm. Já si myslím, že už to bylo vlastně zlé dávno před tím, jako jsem tam já přišel. Lebo já, keď jsem tam přišel, tak on už verejně fungoval tak minimálně 10-12 rokov. A už vlastne mal za sebou to, že bol dvakrát vo väzení na nejakých, tuším, že raz bol na nejakých 60 dní, alebo na, no neviem, nebudem hovoriť, ale bol na nejaké krátke obdobie dvakrát uväznený a nejak sa akože z väzenia dostal, lebo tam bola taký škandál vlastne mal ako keby sexuálny. No a v podstate akože tie informácie som vedel, keď som do toho vstupoval. A preto vlastne som aj mal tú pochybnosť zo začiatku, až kým neprišiel ten bod, kým mi ju akože vyvrátil. Ale si myslím, že už dlhú, dlhú dobu vlastne predtým, ako som tam ja prišiel, to bolo zlé, hej, alebo to malo to také pozadie, že teda aj zlé, hej, že malo to aj ten pol toho, no. Rozumím, tak to je vlastně, my jsme se dotkli, že ty si prakticky zažil to, o čem jsme před chvilkou mluvili, že jo? Že ty si měl nějaký informace, že byl stíhaný a takhle, on to evidentně využil asi ve svůj vlastní prospěch, aby jakoby prokázal právě svoji důležitost a možná i to, že se z té situace dostal, jako jo, vidíte, byla to pro mě zkouška, teď jsem silnější, tak úplně to jako slyším, no, takový ty modely a... Potvrzujete, jak umějí tyhle kulišáci vlastně jako využít úplně všechno ve svůj vlastní prospěch prostě a se stane úplně cokoliv a umět to vlastně jakoby tak podat, že ještě víc tím vlastně jakoby utvrdějí ty lidi kolem sebe. No. Je to fascinující v tom, jak je to opravdu jako fungující a jak je to promakaný, jak se to prostě málo kdo uvědomuje a ještě mi připadá, že největší sílu kolikrát ani nemá ten guru, ale ty lidi kolem něj, jo, on nemusí chodit po ulicích a jako vysvětlovat, že je osvícený, ale ty lidi kolikrát
sdílejí právě ty příběhy a vlastně ho glorifikují za toho člověka, že on je v podstatě úplně bez práce. Jo, dělají to vlastně jakoby ty naháněči, kteří nejsou ve skutečnosti naháněči, ale vlastně si to neuvědomují a jsou a fungují v podstatě jako, a ještě s tou kolikrát jednou přibarví, že jo, aby to bylo jako fantastičtější a tohle. A najednou a Fred bez práce tam sedí, jo, vás už je, člověče, ty mám, to není špatný. No, to je úplně přesně tak to je fungovalo, no. A ještě tam byl taký aspekt, že on neskôr vlastně jako keby vytváral také, ono sa to nazývalo, že spôsobovanie, hej? Ale ono v podstate to bolo akože, keď to tak dáme do iného jazyka, tak to bol taký akože nábor do toho spoločenstva. A práve ten nábor bol založený na tom, že tí ľudia mali zdieľať s inými ľuďmi tie svoje akože príbehy, také, ktoré tam zažili svoje transformácie. A zároveň vlastne takým dosť silným bodom v tom nábore bolo to, že väčšinou to spôsobovanie robili ľudia, už ktorým nejakým spôsobom ten guru otvoril nejaké schopnosti alebo proste sa dostali k určitým schopnostiam. A oni vlastne, tí ľudia, už predvádzali tie schopnosti ďalším ľuďom a rozprávali im o tom, že ale my tie schopnosti máme preto, že nám ich dal on a keď ich chcete aj vy, tak poďte sem tiež. A to bol tiež taký silný aspekt toho, jak sa to vlastne šírilo a jak to bol vlastne už taký, no to už bola taká nezastaviteľná lavína vlastne, kedy je ťažké pre človeka, akože, jak sme hovorili aj predtým, že keď vidíš ten zázrak, no tak neuver tomu, hej. Ale já jsem byl úplně fascinovaný, když jsem hovořil s nějakýma přátelama, takhle oni mi popisovali, že tohle se děje i tady. Jo? Ale jakým způsobem třeba, že normálně si týpek prostě zaplatí někoho na seminář, kdo tam jako předstírá v podstatě, že se s ním nějak magicky pracuje a že tam udělá nějaký zázrak, ale ve skutečnosti to jsou prostě kolegové. Jo, takový v mý nejvítě mě taky nikdy jako nenapadlo, že by tohle mohl nějak někdo jako že se domluvit prostě jako dopředu. Jo, nebo jeden známý taky, jsem s ním měl rozhovor, tak byl vlastně jako na něj vyvíjen nějaký tlak, že aby mu víc stouply prodeje třeba jeho práce nebo jeho knih, tak potřebuje si prostě vymyslet nějaký částky ve svém životě, aby byl takový jako zajímavější pro ty druhý lidi. Jo? Třeba čím si prošel, i když si tím neprošel, ale třeba tohle táhne, nevím, plácnu, drogová minulost nebo něco. Jo, přidej tam ještě tohle, ono to bude takový. Říkám, tyjo, to snad není možný, kurně, jako tohle tady fakt jako existuje. Jo, úplně mi prostě padaly taky nějaký iluze o tom, jak to tady vlastně jako chodí a nechodí kolikrát. Říkám, no to je strašný. Já potom myslím nějaká jako naivita prostě, ta nebrala hranic u mě v tady tom rozkoukávání se, jak to vlastně všechno funguje. Máš no, nějaké to zkušenosti? Mám vlastně, ono aj konkrétně pri tomto guruovi, jakože keď veľa takých je ľudí, ktorí boli pri začiatku toho, keď tá ako keby sekta alebo to také spoločenstvo okolo neho vznikalo. A tam vlastne bol odprezentovaný taká akože teória toho, že od začiatku to bolo vlastne umelo vybudované kvôli tomu, aby vlastne mohli ako keby nachytávať alebo sťahovať vlastne ľudí, hlavne bohatých ľudí vlastne ako keby zo západu, aby tam prichádzali a akože začali to akože podporovať, aby akože tam išli vlastne ako keby to bolo celé akoby biznis štruktúra. No a aj veľa ako keby tých častí, jeden je taký vlastne Ind, ktorý sa venuje tomu, že pátra po tom celoživotnom príbehu toho vlastne toho gurua. A vyvrácia vlastne tie časti, ktoré tam akože on prezentuje, hej, že teraz 7 rokov chodil len s jednou taštičkou a s palicou po celej Indii a potom robil toto a tak robil toto a tak robil toto, hej, ale vlastne realita vlastne na základe niektorých dôkazov akože nabúráva tú vlastne ten príbeh, ktorý on rozpráva. Čiže vlastne sa tam akože do detailov tak nastieňuje taká situácia toho, že vlastne veľkú časť toho príbehu si vymyslel práve na to, aby akože podporil to celé jeho fungovanie a celý ten obraz o tom, jak akože on dosiahol to avatárstvo.
A dá sa povedať, že aj tá najzákladnejšia časť príbehu, ktorá akože vypovedá o tom, kedy sa on akože stretol so Šivom a všetko toto vlastne keby od neho dostal, je nedokázateľná. Hej, lebo on to opisuje, že sa mu to stalo akože v detstve, ale vlastne nikto o tom nevedel a nikto pri tom nebol, ale vlastne je to úplne brutálny príbeh. Hej, že akože keď som to počúval, tak to je že wow. Že akože keď si vypočuješ taký príbeh a ešte keď to rozpráva niekto, kto fakt vie rozprávať, tak to akože tak riadne vtiahne a pohltí. Ale ten dôkaz k tomu tam reálne žiadny nie je. Hej? Čiže a na základe toho, že niektoré ďalšie udalosti v jeho živote boli vyvratené, tak je dosť možné, že veľkú časť toho si vymyslel, aby tú osobnosť vybudoval, alebo tú postavičku toho, čím je. No, pár takových kousků mě napadlo, jako tady od nás, kdo vlastně jako přesně takový to nejfantastičtější, co lidi vlastně si vůbec nedovolili zpochybnit, je vlastně jako neuvěřitelný. Neuvěřitelný taky, ale neuvěřitelný, že jo. Mě napadlo, že já mám asi obrovskou výhodu, protože já stavím všechny zkušenosti na tom, že jsem byl fakt idiot. Jo, a to ti nikdo nespochybní z mý minulosti, naopak, jako ty lidi budou rádi, že o tom budou moc povyprávět, taky jsem byl kreten. Víš, to je výhoda, jakože já to nemám postavený takhle, ty. Hele, zajímavý, pro mě asi nejdůležitější část teda, protože to musí, já úplně cítím, že to musí jako bolet, jako když se prostě láme v podstatě nějaká iluze, který si vlastně jako uvěřil, tak kdy začaly u tebe ty první signály z toho nejdřív jako pochybnosti, pak teda wow, věříš každý slovo, a kdy tam začaly být první střípky toho, ty vole, tady něco asi fakt smrdí, nebo rozumíš mi, jo? Kdy to začalo, jestli si vybavil třeba první nebo několik takových těch prvních záchvěvů, zase znovu nabývaný pochybnosti a správný v tomto případě asi. No, u mě to bylo tak, že ono to v podstatě, keby sa nestala jedna udalosť, ktorá sa vlastne udiala, tak ja si myslím, že doteraz by som tam bol. Ale pre mňa akože taký ako keby budíček v tom celom dianí spočíval v tom, keď on sa ma ako keby pokúsil sa ma znásilniť. A to bol v podstate ako keby taký bod, kedy mne sa vlastne všetko vlastne zosypalo. Celý ten akože obraz toho, celé to, akože to, jak sa prezentoval, to, čo o sebe hovoril, keď vlastne vypovedal, že neviem, on mal akože teda podložené dôkazy toho, že hladina jeho testosterónu je ako u 8-mesačného dieťaťa a že vlastne on akože nikdy nebol aktívny takto sexuálne a vlastne toto všetko je akože mimo neho, hej, že on je vlastne v takom a takom stave a tým akože to končí. No a toto bolo pre mňa akože taká vlastne ťažká skúsenosť, no, kedy sa to celé ako keby zrútilo, celé to vlastne nejak sa prepadlo a v tom čase vlastne, keď sa to udialo, tak to bolo ešte na viac menej takom ako keby izolovanom mieste, kde už sme boli ako keby len také menšie spoločenstvo v dobe, keď sa on už skrýval a nachádzal sa ako keby mimo Indie. A vtedy vlastne ono bolo aj dosť ako keby komplikované sa tam aj dostať, lebo tam už všetko fungovalo na povolenia, ktoré vydával on, ktoré schvaľovali ďalší akože v tej hierarchii. Ten priestor, kde sme boli, bol strážený, bol oplotený, čiže to bola taká dosť ťažká vlastne situácia, kedy vlastne som tam nikomu nemohol veriť, lebo proste som si uvedomil zrazu, že som niekde zavretý asi so 40 maximálne najfanatickejšími nasledovníkmi jeho a stalo sa mi niečo také a teraz akože kto o tom vie, hej, komu to môžem povedať, uveria mi, neuveria mi, začnem o tom rozprávať, zabijú ma, nech, akože to bolo jednak z tej stránky akože dajakého ohrozenia života to bolo intenzívne a jednak aj z tej stránky toho, že mne sa vlastne naraz ako keby všetko to, čo som 2,5, no skoro 3 roky nasledoval, sa úplne, že akože
v tej sekunde rozpadlo a zároveň som na sebe nesmel ako keby nechať vidieť to, že mi niečo je, lebo vlastne by si to v tom spoločenstve každý deň by si to na mne všimli, hej, a vedel som, že tým pádom, že sa niečo také stalo, tak som pod určitým ako keby drobnohľadom. A no akože veľmi to bola vypätá situácia keby po všetkých stránkach, ale tam ako keby prišlo takéto prebudenie, že mi tam vlastne vtedy všetko ako keby doplo. Všetky tie veci, ktoré som prehliadal, všetky tie veci, tie také, keď sa hovorilo, že a tak ten človek akože toto a toto zrobil a teraz vlastne preto sa mu stala taká nehoda a zomrel, hej, a tomu sa stala taká nehoda a zomrel, ale teraz ma napadlo, bola to vlastne nehoda, alebo vlastne akože tí ľudia boli systematicky akože dávaní preč z cesty, hej, lebo akože už bolo viacero takých prípadov, kedy niekomu sa niečo také stalo, začalo o tom verejne hovoriť a proste a skončil, hej, čiže tamto bola taká veľmi, veľmi vypätá situácia, no ale v tej akože asi prebehlo u mňa také najväčšie prebudenie v rámci chápania akože toho celého fungovania. A zároveň ešte som mal možnosť, ako keby, lebo kým sa mi podarilo tam ani dostať a to všetko, tak to bolo také, že som už z tej pozície toho prebudenia mal možnosť sledovať všetko, jak to tam vlastne funguje. Čiže tam asi to ako keby k tomu takému niečomu dospelo a myslím si, že keby akože neprišla taká intenzívna situácia alebo taký fakt, že akože taká tá atomovka, tak ja som bol v takom naladení alebo v takej intenzite, v takej dôvere, ako keby zaslepenosti k nemu, že asi neviem proste čo by, a muselo sa stať proste toto, aby som z toho dokázal výsť. Ja som čekal nejaký jako prvotní drobný náznak, víš, nieco takovýho, nejaký střípeček a on takovýhle střep je hovado. Jo. Jako respekt, že o tom jako hovoříš. Napadlo mě určitě samozřejmě věc, jestli to bylo tím typem manipulace, jako že ti chtěl, já nevím, že ti chtěl nějak sexuálně nebo nějakým způsobem jako léčit nebo tě osvítit ještě někam, anebo jestli to bylo takový jako živočišný, prostě opravdu jako bez nějakých jako serepetíček spirituálních. No, ono to ten bylo zabalené v tom takom, že teraz jakože dostanem veľa energie, lebo ono celkový ten žiak, taká akože tá guru báva, že tam ten vzťah žiaka a gurua má vlastne ako keby 5 takých nejakých úrovní, hej, že kedy vlastne ten guru je vnímaný ako nejaký učiteľ, potom ako nejaký akože skôr ako keby taký brat, ako otec. A potom vlastne tam prichádza taká hladina, oni to volajú, že Madura Báva. A to je vzťah, kedy je taký ako keby romantický vzťah, že ten guru je vlastne pre teba už všetkým a že už nič iné v živote okrem neho nepotrebuješ. A v tom bode vlastne sú určité také ako keby dajme tomu, že požehnania, kedy vlastne prvotné požehnanie je, že vôbec z toho gurua uvidíš, hej. Nejaké druhotné požehnanie je to, že môžeš sa s ním rozprávať, alebo že sa ťa dotkne, alebo už také, že super požehnanie je, že mu môžeš masírovať nohy, hej, alebo že môžeš byť v jeho prítomnosti. A tieto vlastne všetky veci sú opísané vo Vedách, hej, že tam, že sa uctievajú guruové nohy, hej, aj v tých chrámoch väčšinou sú vlastne aj nohy, aj v buddhizme je to tak, že vlastne ten stav toho budhu je tak vysoký, že sú tam fakt len tie ako keby nohy obrazne, že tie nohy sa uctievajú, tam sa dávajú kvety, olieva sa to s mliekom, s medom, s kurkumou, hej, kadečo. No a teraz vlastne on to ako keby chcel zabaliť do toho, že on mi tým akože robí službu, hej, že mi vlastne poskytuje ako keby tú energiu, že ten vzťah sa posúva akože ďalej a že už vlastne teraz tam ostanem žiť ako mních a tak ďalej, hej, že mal tam k tomu ako keby také pozadie toho, že to zabalil do toho, no. To je fantastický, že mi přijde, že jako tohle je vrchol úspěch nějakého, dejme tomu, když to zjednodušil uchyláka, a ve finále to prezentuje, takže to je tvůj úspěch, jako, víš, jako, hurá, konečně jsem se mohl nechat zneužít sexuálně, a to jsem se dostal daleko.
ale my se tomu smějeme, jo, protože tyhle témata musíš brát trošku jako s nadhledem, ale ono se tohle děje jako fakt často, tyjo. Mě to fakt, až běhám raz po záry, jak je to vlastně jako promakaný. Já si říkám, to existuje někde v nějakým v uvozovkách pekle v minulém životě, prostě nějaká škola, kde se školejí tyhle týpkové prostě, jak to mají dělat, a, protože to nemyslí nějaký blbec. A vím si, ono je zvláštní, že všude po světě to má úplně stejný mechanismy. Jo, jako je ta cesta, dejme tomu, toho dobrá, tak ta cesta tady té manipulace nebo ta luciferská, jak já to vidím, když se něco vydává za to světlo a ve skutečnosti to je vlastně daleko temnější než cokoliv jakoby kolem, akorát se to tváří pochopitelně hezky, což je vlastně odraz toho systému, kolikrát, že nějaký neziskový organizace a pomoc tamhle někde, ono se to tváří, že to všechno hezký a ve finále to nejhorší, co nás může třeba potkat. To mě úplně jako fascinuje, tyjo. Fakt zajímavý v tady tom. Hele, co by mě tam ještě napadlo, krom tady toho vlastně toho extrému, jak to probíhalo? Tam asi ty jsi uvědomil podle mě, že asi největší průšvih je v tom, že on nerespektuje tvoji svobodnou vůli, že jo? Jestli to dobře jako vnímám, co by tam pro mě bylo takový to, protože tak by někdo, kdo je od něj, by řekl, no, ale ty si odmítl to požehnání, nebyl jsi na to připravený, že jo? Protože jako pak si mohl být už teda osvícený a to si celou dobu chtěl. Takže to je asi podle mě, na co tam člověk narazí, na nějakou svůj jako hranici, že jo? Kde není předem informován, jak to bude probíhat. Jemu to je nepříjemný a opravdu třeba jako nechce a vlastně se ho na to nikdo neptá. Bylo to takhle u tebe? No, v podstatě, hej, ono to tam, jakože ta hranica tej slobodnej vôle tam bola tým, ako v tej hierarchii sa postupuje, tak ako rastieš, tak priamo úmerne strácaš ako keby slobodnú vôľu. A príjmaš vôľu toho gurua, alebo mu odovzdávaš tú slobodnú vôľu a nechávaš jeho rozhodovať, pretože vlastne on kvázi akože vie najlepšie, čo je pre teba dobré. Hej, a ono to zachádzalo až do takých extrémov, že keď on mal pocit, že pre teba je dobré, aby si nespal 2 dní a okopával vlastne nejakú mrkvu v zahrade, tak ťa poslal to robiť. Hej. A keď si to nezvládol, tak ti povedal, že to je tvoje neukončenie, to je tvoj problém, musíš na tom viac pracovať, takže najbližšie budeš okopávať mrkvu 3 dní. Hej. A ako keby... A to sa vyplatí. No. To musíme brát prostě s humorem, jo? I když to je prostě fakt právě to hodně vážný téma v tady tom. Ale jak ty si myslíš, že tam probíhalo, dejme tomu, jako četnost tady těch jako sexuálních útoků nebo takhle. Já mám pocit, že se asi nebyl úplně výjimka, že by to zkusil jakoby na prvního člověka a pochopitelně se nabízí otázka, jestli byl teda na holky, na kluky, na děti nebo na všechno. No, já si myslím, že byl na všetko. A nesom jediný, samozřejmě, jakože většina výpovědí ľudí, ktorí sa stamade dostali, je práve o tom, ako vlastne došli do toho bodu, kedy začalo prichádzať k tomu, ako keby takému, k tým sexuálnym narážkam. Hej. Či už vlastne niektorí akože do toho vošli, hej, že vlastne tomu nejakým spôsobom podľahli, niektorí boli súčasťou možno nejakých skupinových orgií a akože sú tam rôzne výpovede toho, čo sa dialo, čo ich vlastne on ako keby nútil robiť, aké rôzne akože sexuálne proste akty. A, čiže vlastne nie som jediný a je to také, že myslím si, že od začiatku sa to dialo, lebo aj ten prvotný prípad, kvôli ktorému bol on vlastne uväznený, bol práve akože sexuálny škandál. Okay? Mě přijde zajímavý, protože já mám tohle zkušenosti z dětství, kdy já jsem taky byl účasten nějakého zneužívání nebo prostituce dětský, by se dalo říct třeba jako v úvozovkách oběť, nebo takhle. Jak mě přišlo taky fascinující, když potom jeden člověk vlastně sebral odvahu o tom promluvit, tak najednou si zjistil, jak obrovského množství lidí se to ve skutečnosti týkalo. Že to je většinou, že se ten člověk stydí a je to známý, že u takovýhle jakoby skandálu, že jako fakt ten první kamínek najednou rozjede tu lavinu, kde mám pocit, že se přesně dá rozlišit mezi tím, jestli to je jako nějaký komplot připravený nějakého jednoho zhrzeného učně nebo někoho takhle.
anebo jestli to je opravdu jako realita, protože to tak většinou bývá, že jeden se může nabalit na nějakou slávu nějakého člověka, tak ho z něčeho obviní. Ro dneska, když chceš někoho dehonestovat, tak je nejlepší obvinit třeba z pedofilie. A když se to moc to kolikání nemusí prokázat a už je to člověk, na kterého se málo kdo jako obrátí s důvěrou, když má tenhle jakoby škralou, ale pokud na tom něco je, tak najednou se přidávají další a další a další a najednou vidíš, jak je to monstrózní, že jo? Jak to bylo nápadný. A v podstatě každý se bál svěřit někomu a ten se bál svěřit tomu samým, že on byl vedle sebe s tou stejnou zkušeností. To je něco úplně šílenýho, tyjo, že se to vlastně jako udrží, víš? Že to jako nepraskne, protože pravděpodobně u těch úplně nejbližších to teda bylo asi si myslím jako téma, který se týkalo všech a chápu teda tvůj strach, jako že najednou se ti zbortí. Já jsem takovýhle, já si nemůžu vzpomenout, při jakým pocitu jsem to měl. Myslím, že trenér, který jsme byli na fotbali, jsme byli děti, nás zneužíval. Jestli u něj jsem prožil něco podobného, co popisuješ ty, najednou prostě naprostej pátý autority. Někomu zlížíš, někomu důvěřuješ, někoho se naučíš mít vlastně tak jako rád a najednou úplně ti o něm prostě zmizí úplně veškerý iluze. A ty v podstatě vůbec nevíš, co si myslet, že jo? Najednou úplně jako, jak když ti vypadne z hlavy něco, nějaká víra nebo něco, a najednou ty vole, a vůbec tam nevíš, co si tam vlastně jako dosadit. A ono by tam naskakovaly ty věci, které jsou jako logický úplně, no je to úchyl. No ale jako to si tam nevejde, protože tam furt zůstává takový ten opar potom, ale git byl skvělej, co se to stalo vlastně? No. Pocit, ale jak jsi to popisoval, úplně jsem si to fakt vybavil. Tak, no, jak hovoríš to, no, akože aj dlho potom, akože veľa mesiacov, akože potom som sa mi to tak, akože nejak stále skladalo, že kým som, akože nejak, akože bol to ako keby dlhý proces cez to prejsť, alebo sa z toho dostať a presne to boli také úvahy, že teraz, akože je zlý, nie je zlý, ako to si to, akože uložiť, s tým, že teraz 2 roky akože žiješ v nejakom presvedčení, v nejakom akože nastavení a teraz sa to rozbije a akože už to vlastne nazad ani neposkladáš a no, akože celé to fakt to akože... Víš, co je na tom nejhorší? Já si myslím, že to funguje, protože ono to fakt má jako logiku v podstatě. Když to bereš jenom jakoby rozumově, tak on jak ti to vysvětlí, tak včetně toho kontaktu, že pak už jsme jedno, už jsme jenom energie a to jsou nejčastější věci, kterými se ohánějí ty největší uchyláci, že vlastně na té fyzické formě vlastně vůbec nezáleží. Jo, že vlastně jestli se mu máš nějaký kontakt, když jsme energie, tak jako o co přece jde, jo, můžeme dělat vlastně jako úplně všechno. A mě úplně zhrozilo, když já si představím, kde ten člověk, který tomuhle podléhá, má vlastně jakoby tu hranici. Jo, to, že ho pak zakopává někde v lese, jako to už mu jako dojde, nebo ani tehdy na tom nezáleží, protože přece jsme jenom energie, tak jako ta duše, jestli to potom vnímá mimo to tělo, protože ty ses dostal k nějakému, jako fakt nějaký hranici, nějakého extrému, ale pořád, co si popisoval, tak jsi měl relativně kliku, že jo? Že to taky mohlo dopadnout jako, no, ty otázkou hůř, co je vlastně jako hůř, že jo, pro koho zase. Jo, jsou takový jako všechno relativní pojmy, které bohužel jsou založený na něčem, co pro mě, co mám zkušenosti z toho duchovního světa nebo z nějakého toho bádání o životě a takhle, tak vlastně to, co on používal, ono to tu logiku má, jo, i tu výmluvu, jo, a právě proto to podle mě jako funguje, protože on sám tomu věří. Asi dost pravděpodobně, že jo? Že prostě jako, ty jsi byl takhle blízko, člověče, a už jsi mohl být, já mohl jsem tady dělat rozhovor s osvícencem, člověče, hinduistickým. Ty jsi takhle zklamal, ty vole. Ale v minulém životě, možná v příštím životě, to budeš muset nějak dohnat, asi nějakým harémem, nebo něco. Budeš konkubína u několika mistrů možná. No to je to, že hej, on to mal tak podchytené a ještě čo mal vlastně on tak dobré, jakože podchytené bolo to, že veľa takých učiteľov akože rozpráva, hej? A rozpráva a podkladajú svoju, akože svoje rozprávanie tým, že majú nejaký channeling, alebo si uvedomili, že sú nejaká, neviem, aká inkarnácia, alebo že neviem, jaký, akože mimozemšťan cez nich prehovára, alebo čo. A to sú väčšinou také veci, ktoré sú, akože môžeš tomu veriť, nemusíš tomu veriť, ale nijak sa to nedá dokázať. Stojí to len na výpovedi toho človeka. No a to, čo mal vlastne dobre podchytené ako ten guru, bolo to, že keď on niečo rozprával, tak on vlastne vždy dal vlastne referenciu z ved, ako z tých šástier. Hej, čiže on mal akože originál ten palmový list, kde to bolo v tom sanskrite napísané,
kde on to vlastne veľakrát ukázal, kde on to prečítal a povedal, že a tu je to napísané a napísali to pred 2000 rokmi a teraz vlastne ja vás to naučím. Hej, že na to, to si bolo... vyložiť historii po svým, ty brďo čoveče. No, no. Chci si to podložiť. Mí vlastný to bolo... výklad je ideálny. Ty jo, no jo, tak tomu rozumiem. To, že tam bolo ešte o to ťažšie, no, to nejak prehliadnúť. Jo, jo, proto sa vlastne spousta lidí ako poodkazuje na nejaký jakoby věci takhle, které jsou taky vlastně v podstatě jako neověřitelný, že jo. To je fantastický, no. Fungovalo to hezky. A myslíš, že to bylo v tehdy, kdy vám to takhle ukazoval, jako doslovně tak skutečně myšleno, a nebo si to otočil ve svůj vlastní prospěch? Ten výklad toho. No, to akože to ťažko povedať, lebo ono ten aj ten samotný verš, ono to je také, ono to má takú veľakrát aj takú metaforickú podobu, že tak ako aj niektoré akože z Biblie vyhlásenia sa dajú vyložiť 30 spôsobmi, tak takisto vlastne aj tu, niekedy tie sanskritské veci sú napísané jasne priamo, ale niekedy je tam tá možnosť ako si to modifikovať a vysvetliť, a keď akože máš dobrý dar reči, tak akože obrozprávaš hocičo, hej. Čiže ono veľakrát akože z toho bolo cítiť tú pravdu, ale samozrejme on si to mohol aj prispôsobiť. No len tak to je už... No, všichni tady vlastne ako vykládáme nejaký modifikace, že? I to, co říkám ja, nebo co říkáš ty, taky to je to, jak ty to vlastne ako chápeš, nebo to, jak ty to vidíš, nebo to, jak se ti skládá ta mozaika vlastne toho tvý vlastne akoby cesty, že? Taky nemůžeš říct, že si našel, nebo někdo si myslím, kdo má zdravý rozum, ti neřekne, že našel jako to gro, tu pravdu, tu skutečnost, že jo, to ono, že jo. Takže každý máme vlastně nějaký určitý tyhle typy těch interpretací. Někdy se víc trefíš, někdy to jako vohneš, někdy to je, že si to jako tak myslíš a ono se třeba trefíš, střelíš od boku. A... Zajímavý, jo. Hele, máme už za sebou skoro hodinku. Já bohužel dneska jsem omezený časem, normálně nejsem, ale dneska bohužel ano. Takže určitě v tom budeme ještě pokračovat, pokud budeš pro, protože teď jsme se dostali do takový tý skřížení části, to takový, řekl bych, půlky, a pak bychom se věnovali tomu, jak se ho tam tak dostal, protože to asi taky nebyla úplně jednoduchá cesta. A uzavřel bych to takovým, že šáhnem do toho asi nejhoršího možná. Pokud nechceš, nemusíš samozřejmě odpovídat, ale bylo by možné to popsat jakoby konkrétně, jak tam probíhal ten pokus o to znásilnění, jestli tě svázal, byl nahej, ty jsi musel být nahej, nebo jo, jestli by si to mohl nějak, nebo jestli to chceš nechat pro svoji knihu, nemusíš na to odpovídat. Mě to napadlo, že bychom jako to uzavřeli tím nejhorším na závěr v uvozovkách. A pak už zase v té druhé půlce šli zase do toho dobrýho, tím se zase stal normálním tady týpkem v pohodě. No ono vlastne toto je také ako keby všeobecne to také gro, čomu by som sa chcel práve v tej knihe venovať, kde by som ten proces toho, akože jak sa to presne stalo, jak som sa tam aj dostal, celá taká bojka okolo toho, čo akože aj sa potom dialo, tak to vlastne by som chcel skôr akoby prvotne zdieľať tam. A potom vlastně tak to nějak... Úplně v pohodě. Berme tohle jako takovou ochutnávku, takový předkrm, až ti vyjde kniha, tak pak můžeme, tak to bude i s desertem. Super, já taky to víc nemám pochopitelně, OK. Je tady teda jedna otázka, aby jsme ještě dovyplnili ty zbývající asi 2 minutky. A ta byla, já myslím, že se není částečně odpovídal na začátku, jo, takže já si myslím, že je možná problém, jestli někdo třeba nekoukal úplně od začátku, ale otázku položíme. Gabča se ptá, myslíš, že tě zlákalo, nebo si potřeboval nějaký vzdor a idol, nebo to byla zvědavost, co tě tam jako nalákalo asi pravděpodobně do tohle spáru, protože to přišlo někde jakoby k začátku, tak zvědavost. Tak jakože skôr taká ta zvědavost a to také možno tužba něčo nájsť, hej, alebo tak vlastně, jak jsem to aj v tom začátku opisoval, no, že tam bylo viac aj toho vlastně, tých takých aspektov, ale tak tá zvedavosť a taká túžba hľadania, no, tak to možno. OK. A ty sa po slovensku voláš Robo, nebo to je inak? Robert, alebo Robo, no. Jo, že ja znam Roberta, říká si Robo, ja nevidel, nevyznám sa v tom, jestli to je u vás akoby biežný, nebo ne.
OK, hey. Hele, já ti moc děkuju, moc jsem si to užil, bylo to zajímavý, opravdu mě to mrzí, když je to pro mě nejzajímavější, tak to potřebuji ukončit, jak bych o tom pokračoval několik hodin dál, ale domluvíme určitě zase pokračování, jestli budeš teda pro a budeme se tomu věnovat dál a dál, protože mě to přijde fascinující, tady ty témata a bohužel musím říct, že je důležitý o nich prostě mluvit a není toho dost, jako je potřeba víc a víc těch informací vynášet, protože spoustu dalších lidí prostě se vydává na svou nějakou duchovní cestu a ať se jim to líbí nebo ne, dřív nebo později narazí na nějaký jako úskalí a tyhle věci a myslím, že pokud tam jsou informovaní a mají ty příklady z života, ty zkušenosti těch ostatních lidí, tak jim to může pomoct, kolikrát je to fakt i zachránit, jo? Protože tenhle příklad si myslím, že je jakoby geniální v tom, že pokud by tam někdo došel až do takovýhle roviny, mě tam přesně fascinovalo, když si popisoval, mně to přijde, jak vy se bráníte v té sektě před tím světem, nebo jste se bránili a najednou ti dojde, že vlastně jako ty jsi ve vězení v podstatě. Jo? Jak jsi tam popisoval ty ploty, tak to úplně vidím, jako, aby se na nás nedostali z toho okolí, tady budeme v bezpečí a tady budeme ještě ve větším bezpečí a tady budeme v největším bezpečí, až si uvědomím, že vlastně se nedostanu pryč. Jsem tak v bezpečí, že už nemůžu ven. No, přesně, tak no. Hey, Robert, já ti moc děkuju. Buď tak hodně na závěr nějaký kontakty na sebe, sociální sítě, kdyby si chtěl, aby tě lidi sledovali, případně nějaký kontakt třeba na sebe, aby si dal, nebo jestli poskytuješ nějaký služby krom dreadů, třeba nějaký poradenství nebo cokoliv na sebe prásky na závěr, buď tak hodně. No, tak jako momentálně také to poradenstvo, to nie, tomu se momentálně nevenujem, ale čo se týká jakože takého kontaktu, tak vlastne, či už Instagram, či vlastne YouTube, Facebook, tak pod týmto, akože pod tým dlhým indickým menom môžeme ho... Ja uvažoval si, že bys to zjednodušil, jako, moc si to nezjednodušuješ, ani nám teda, ako tvojim divákom. Mám to v pláne zjednodušiť aj zmeniť, len ešte som sa k tomu nedopracoval, ale zatiaľ takto, no, pod týmto menom, no a vlastne, tak teším sa na ďalšie ale vlastne rozprávanie. Na Instači tam máš Shaman Dread, si myslím, že jo? Tam je to jednoduchý, tam sa to sleduje hezky. No, alebo to je vlastne, to Shaman Dread je v podstate, čo sa týka tej takej mojej práce ohľadom dreadov, no a to vlastne to Srinivasa Abrahama Garbananda, to je skôr, čo sa týka takého môjho cestovania po svete, kade-tade, objavovania a tam skôr akože zdieľam takéto viac možno z osobného života a to, ten Shaman Dread je skôr taký pracovný, no. Neumím si představit, kdo neumí CTRL, nebo si jako překopírovat tvé jméno, jak si tě bude vyhledávat jako písmenko po písmenku, ale zase poznáš, že tě sledují opravdu ty dobře motivovaný. Tak jo, kvalitní sledovat. Jo. Hele, já ti moc děkuju, Roberte, budu se moc těšit na příště a díky za tvoji otevřenost. Měj se krásně, ahoj. Děkujem, ahoj. Úžasný příběh. A jsem to netušil vlastně, že to bylo až takhle, jo? Proto jsem byl i sám takový jako překvapený, protože prvotně jsme, myslím, že jsme to vůbec jako nezmiňovali, že jsme to vzali hodně jako ze široka, teď jsme ještě trošku jako do podrobnějších věcí. Neskutečný, super. Já vám moc krát děkuju za vaši pozornost, pochopitelně, kdybyste chtěli, máte možnost mě podpořit třeba nějakým dobrovolným příspěvkem, třeba časem bude na ostrov a můžu si razit vlastní mince. Neuvěřitelný. Moc krát vám děkuju, moc si toho vážím samozřejmě. Pokud byste chtěli, je tady možnost navštívit mě na nějaký akci a setkat se mnou, tak jsou momentálně aktivní dvě. Jedno je setkání s Jirkou Ledvinkou, to je beseda tady v Kolíně. Ještě jsou tam volné místa, jestli tam bude posledních nějakých 20 lístků, možná 30, nevím, nejsem si jistý. Kdybyste chtěli, ale místa tam ještě jsou, tak se můžete klidně objednávat. Další akce, tak to mám svůj seminář, který je celodenní, to není jenom půlhodinová beseda, je tam i ceremonie s tabáčkem, je tam očista, je tam spousta toho, co vás prostě fakt bude zajímat. Nemám to proto žádný téma, jakože bychom se konkrétně věnovali něčemu. Prostě se soustředíme na všechno nejpodstatnější a nejdůležitější, ať už je obecně, nebo to, co vás prostě momentálně zajímá. Takže možnost máte, můžete se objednat ať na besedu s Jirkou Ledvinkou, tak na můj seminář na info.seminare.veronika@seznam.cz. Jinak záznam z besedy bude, záznam s Helenkou Heclovou už je nahrané, je teda zatím jenom pro členy, takže kdybyste si chtěli poslechnout besedu s Helenkou Heclovou, tak máte možnost se připojit, stát se členy YouTube kanálu a máte to tam k dispozici, je to tam nahraný.
musím uznat, že je to prostě jiný. Ty vysílání jsou skvělý, ale když jste tam prostě osobně v tom prostoru, bylo to i super, nás tam bylo poměrně málo, nějaký opravdu, jestli tam bylo třeba kolem 30 lidí nebo takhle, což je docela malý na nějakou besedu s Helčou, tak to byla prostě fantastická atmosféra, bylo to fakt super. Já jsem si to fakt užil a věřím, že i co Helču znáte dobře, tak budete překvapení. Takže tohle máte další možnost a asi mě další jiné možnosti už nenapadají. Pravděpodobně jsem řekl všechno. Jinak ještě umožňuji, přemýšlím, pořád to upravuju. Pravděpodobně to asi časem ještě změním na to, že ty besedy budou prostě úplně pro všechny. Jenom tím, že bude člověk mít to členství, tak se k ním dostane asi jako dřív. Jo? Protože asi neumím představit, že bych na takhle nádherný besedě v podstatě jako v úvozovkách na záznamu s ní, pokud to nevadí tomu, kdo tam byl vlastně jako hostem, nějak jako seděl a nějak to jako tajel a nedal to ku prospěch všem. Takže tam pořád přemýšlím, hledám tam samozřejmě nějaký kompromisy, aby to vyhovovalo úplně každému. Úplně každému chápu, že vyhovět jakoby nejde, ale myslím, že tohle asi bude takový ideální zatím řešení. Třeba se to postupem času změní, ale záznamy z besed, pokud s tím bude souhlasit host, tak budou. Jirka souhlasila, že to asi nebude problém. Teď momentálně přemýšlím, jestli s Helčou Heclovou uděláme pokračování. Ivo Leinweber vypadá, že nebude problém taky, že bychom se domluvili, takže možná s Ivem by byla třeba další beseda, asi pravděpodobně opět takhle v Kolíně, a že bych ty záznamy dělal a pro členy by teda byly s předstihem třeba, nevím, o 3 neděle, o měsíc, že byste měli možnost, anebo na ně koukat furt, nevím, ještě o tom fakt jako přemýšlím, i ten YouTube se hodně rozvíjí, takže on to pořád jako nabízí, mění pořád něco, no, vyznat se v tom a držet jakoby krok s tím, co ten YouTube vás sám v podstatě někam pořád tlačí do nějakých renovací a změn a je to pro vaše dobro a pro vaše diváky a tohle, tak je to trošku jako komplikovaný, já v tom nejsem úplně kovaný. Ale rád bych takhle s váma sdílel. Pokud na to máte nějaký svůj názor, klidně to můžete napsat do komentáře, pokud byste měli třeba i vlastní zkušenost s nějakým takovýmhle příběhem z nějakého podmanění se sekty nebo takhle, jak mi třeba můžete napsat, tak byste byli ochotni třeba vystoupit nebo takhle. Já tyhle rozhovory mám rád, protože jsou opravdu důležitý a myslím, že by se o těchto věcech fakt mělo hovořit. A pořád tam je prostě tabu. Jo. To funguje už, když se podíváme všeobecně jako ve všech rovinách, jak už to je nějaký ty. A právě to, že to ani nebyla vlastně v podstatě sekta, že to bylo uznávané nějaký ten hlavní proud, podobně jako u nás třeba to křesťanství. Tak víte, co je zatím. Dneska se to tady praská na psychologii, na guruji a takhle. No, to je asi jedno. Tak podíváme se na program. Zítra bude Jaroslav Kovanda. Kdo by neznal Járu pod tímhle jménem, tak jste ho možná znali jako Akara Rasola. Vrací se k svému původnímu jménu, což je jeho věc. Já tomu fandím, já to osobně mám rád, proto to takhle mám vlastně nastavený taky, ale nic nemám proti přezdívkám, krom teda u mého dnešního hosta. Tam je to hell prostě, jako říct to, přečíst to nebo ho představit. Ale to je zajímavější. Jenom mi napadlo takhle, že by bylo fakt zajímavé, kdyby třeba fakt vydal tu knihu a rovnou se jako vrátil k svým nějakým původním jménu nebo takhle, že by to bylo, že to jméno vlastně jako přijal, byla to nějaká kapitola a pak by od něj odešel, ale nevím, v jakém smyslu šlo o přijetí toho jména. Takže to byla jenom taková věc, co mě napadla. Co se týká následujících pořadů, tak zítra teda Jaroslav Kovanda, v sobotu i v neděli budu vysílat, to je důležité, protože normálně jsem to nedělal, ale já jsem teď pár dní nevysílal, tak abych doplnil, dejme tomu. A v sobotu to bude právě Ivo Leinweber, ale bude to od 15.00 ve 3 hodiny, takže kdybyste náhodou neměli odběr a zvoneček, dejte si odběr a dejte si tam upozornit na vše. Myslím, že tam je nějaká možnost, ono vám to prostě pípne, protože kdo na to člověk samozřejmě jako myslí takhle. Takže to budeme ve 3 hodiny živě. A v neděli bude Andrea Svobodová, pravděpodobně myslím kolem 13.00, ještě to dám do programu. Takže tohle bude, věřím, že vynahraděný víkend za to, že jsem nevysílal teď v podstatě 3 dny. Já jsem totiž včera byl na rozhovoru, který jsem točil u Lucky Havlínový, tam se taky myslím, věřím, máte na co těšit, byl to skutečně velice zajímavý rozhovor, takže to jsem nevysílal. V úterý jsem měl naplánovaný vysílání s Pierrem Lašezem, ale odložilo se, protože potřeboval k zubaři. No a to si myslím, že pro dnešek je až asi úplně vše. Mějte se krásně, ať se vám daří, děkuju za vaši podporu, děkuju za sdílení, děkuju za nový členy, děkuju za lajky, komentáře a tak dále a všechno.